Ani ten minulej turnus jsem neměl dělat. Nechápu, že to pořád po mně chceš. Mě to tady prostě nebaví. Šluz, konec. Zase stojíš v moři a čumíš, kde je Afrika? 300 kiláků od tebe, ty trosečníků. Jo, ne, nekuš toho. Ale dal jsem ti tu práci, i když pořádně neumíš jediný jazyk. Byl jsi na dně, po rozvodu nezaměstnaný a bez peněz. No jo, jenomže od té doby uplynulo 10 let. Jsme kamarádi a já jsem ti vyšel vstříc. No, tak teď zase prosím pro změnu já tebe, aby si mi pomohl. No, vyznáš se tam. Tak pro mě udělej aspoň tuhle poslední akci, prosím tě. Že tam prší? Ano. Jo, ono tam prší. No tady vůbec neprší. Na druhou stranu je to škoda, protože kdyby tady pršelo, tak by sem nejezdil. Já měl bych klid. Sakra, co ti tam schází? Stravu i ubytování máš zadarmo. Válíš si šunky na pláži, tak co ještě chceš? Hele, jsou to skvělí lidi. Všichni z jedné firmy. Vrcholový management, to zvládneš levou zadní. Vrcholoví idioti to budou. Že jsou skvělí, to tak připadá tobě, protože ti zaplatili, to je tak všecko. Do hajzlu se všema turistama světa. Nazdar. Na letišti v Chaneji, pane řediteli, na vás bude čekat delegát Jan Procházka. Je to jeden z nejlepších, jaký máme. Určitě budete spokojený. Ano, ten vám vymyslí takový program a zábavu, že na to do smrti nezapomenete. Za to vám ručím. Původem je z Jižní Moravy, takovej moravský Zorba. Víno, ženy, zpěv, to je jeho životní krédo. A navíc, na Krétě je jako doma. Na chvilku se to zase vyhrne. 50 ksichtů. Taky vidláci samozřejmě, ty mám vůbec rád. Teda. To víš. Dneska může cestovat každý. No, to je právě ten průser. Jo, tak ti, co teď vylejzají z díry, to budou určitě ty moji magický komputři. Rozkošná. Kamila Rozkošná, Magic Computer. 4. Ale ta je magická, co? Taková bledule se hned spálí. Bude pňukat, ta bude se loupat. 4. Ještě já? Prosím vás, kde je tady toaleta? Magic Computer? Ne, toaleta. Toaleta je tady na hajzlu. Ahoj. Ale to nám ani nic neřeknete? Třeba kam jedeme? No, jistě. Proč nic neříkáte? Máte nás bavit a informovat, ne? Moji milovaní turisti, jmenuji se Jan Procházka, je mi 55, jsem absolventem ČVUT, rozvedený, velikost nohy 45. To nás nezajímá, ne? No ale mělo by, protože dneska mám blbou náladu, hodně blbou, takže doporučuji omezit kontakt se mnou na minimum. Na blbý otázky odpovídat nebudu, jste prej dost inteligentní, tak se sami o sebe postaráte. Takže vítejte na Krétě. Benátčané zde vládli 300 let, před nimi tady byli Dórové, Římané a Turci a přes všechny ty invaze si ostrov zachoval svůj osobitý ráz, dokud se tady neobjevily první hordy turistů. Sami brzy poznáte, že Rusů, Angličanů, Němců a halekavých Čecháčků je tady víc než svérázných Řeků. Takových jako jste vy, je tady bohužel většina. On je snad ožralej, co si to dovolujete? Proč nám to říkáte? Budeme si stěžovat. No to je teda super. Cechy, super. Tak já to tak nenechám, já si budu stěžovat. Ale klídek, pane kolego, on to na nás jenom tak hraje. Dali nám toho nejlepšího, mám to ověřený. Šumeni vždycky takhle začínají. Nejdřív nás naťukne a potom z něho budou padat fóry, že budeme koukat na drát, uvidíte. No opravdu. A co když ne, co když je to nějaký psychopat? No. Radši zavolám do cestovky, jestli to patří doopravdy do programu. Ať mám jistotu.
Proč máš vypnutý mobil? Šéf ti volá z Prahy a ty? Slízla jsem to za tebe. Mám na starosti všechny průvodce, ale problémy jsou jenom s tebou. Slyšíš? Co se zase stalo? Ty nevíš, jo? Co si to těm lidem nakecal, prosím tě? Mají z tebe úplný trauma. Trauma? To zní hezky. Trauma. Tak co, našla si ho? Halo? Ano, ano, ano. Jsem tady u něj. No, dej mi ho. Předávám. No to si ze mě vážně už děláš srandu. To nemyslíš vážně? Igore, neřvi, prosím tě, já slyším dobře. No já jsem tě varoval. Mě to tady prostě už všechno leze krkem. A ještě když jsem ty pitomce uviděl, tak jsem z toho dostal lepku. A mě to vůbec nezajímá, to je tvoje věc, teď to všechno jo, zvejte, omluvím nebo se. Prostě poletíš. Spolení se, jo. Idiot. Co to do tebe vyjelo, prosím tě? Nic, jsem starý. Chci pryč. A kam? Zase ty tvoje africký touhy? Buď rád, že seš tady v teple a zaopatřený. Jiný lidi o práci nezavadějí, jak je rok dlouhý. Já už taky, ano, po žádný práci netoužím. Nenávidím ty turisty. Chci být sám. Máme na vás prosbu, pane Procházko. Tak prostě. Proč jste na nás takovej? Jaký? Však vy víte. Ignorujete nás. Jsou tady komáři, abyste nám neřekl, aby jsme si vzali repelent. Podívejte se, jak jsem poštípanej. Vlezeš tím do moře a zmizí to. Prosím vás, nechte si to. Radši mi řekněte, kdy bude nějaký výlet. Až budete chtít. Jo, a mám stížnost ohledně snídaně. O co jde? No to, co nám dali, bylo jenom řecký, nic českýho. A neudělali mi ani Turka. V Bulharsku nám jeden kuchař uvařil aspoň řízek. Tady vám ho nikdo neusmaží. To si věříte s vaší firmou. A nešel by aspoň ten český Turek? Ještě pořád věříš, že ten chlap není magor? Ne, nebojte se. Začínáš, přijde jeho čas. Vídek. Má to nacvičený, vstaďte se. Hej, ani nevíme, kam plujeme, jak se to jmenuje. Nebo co tamhle vidíme. Hele, Vavris, vyfoť nás. No. Je, tady jste. Vy si čtete, jo? To je taková četba z nouze, nic jiného jsem nesehnal. Já taky moc ráda čtu. Jo? A ten váš taky? Eda. On je takovej ajťák, no. Knížky mu moc neříkají. Jinak vám to klape, ne? Slečna jako vy. On musí rozehřát každýho. A kdo rozehřeje mě, nahoře to pěkně profukuje. No jo, no tady člověk chytne úpal raz, dva. Máte trošku studený nožky. Že jo. No co to má znamenat, na chvilku tě člověk pustí z očí, co to je? Prosím vás, nechte si toho, když se nic nestalo. Jo, jenom jsme si povídali. Povídali, tak mazej, švihej, dělej. Dělej, no, jdi, padej, padej. Takhle se s dámo nejedná. Ne, a jak teda? Ty jdi, padej, to si spolu vyřídíme na pokoji. O takovýhleho starýho mamlase se nenecháš ožahávat. Komu říkáte starý mamlas, vy počítačovej magore. Mazej, nahoru. Co to je, co to je, co to je? Cože? Co?
Co si to dovolujete, co? Ty sklapně, nebo tě hodím přes palubu, ty šašku. K čemu tady vůbec jsi? Jenom nám kazíš dovolenou. Řekni to ještě jednou. Říkám, že nám kazíš dovolenou, ty šašku. Tebe tady zapomněli z rekreace ROH, ne ty? Zastydlej, svazáku. Komu ty kaš, ty smrade? Co? Pánové, neblbněte, ne? Jsme na dovolený, ne? Víte si toho? A nech je bej dva vrizi, to mají nacvičený, jde nás pobaví. Ne, nebo toho budeš litovat. Jo? Jo? Se ještě ukáže, to? Kdo bude čeho litovat. Vidíš tu výhlídku, ty hajzle? Promiňte, já to jsem nechtěl, co omlouvám, slečno rozkošná, omlouvám se, pánové, přátelé, nezlobte se, já jsem nechtěl do koulí jsem nechtěl. Já tě zabiju ty, kretene, skréty! Miláčku, prosím tě, budeme mít děti. Tak mě poslouchej, kamaráde, tohle už je příliš. Pokud nedáš okamžitě všechno do richtiku, tak nedostaneš plat za předešlý dva měsíce ani volnou letenku do Prahy. A navíc budu požadovat úhradu za stravu a ubytování za celou tu dobu, co tam seš. Igore, nepřeháníš to už. A ještě něco. Tomu programátorovi. Ajťák. Ale mě je úplně jedno, jestli se jim říká ajťáci. Seš najednou nějaký moc chytrej. Tak tomu se omluvíš. A jestli bude mít nějaký zdravotní problémy, tak si to pěkně odskáčeš. Nazdar! Nazdar. On mi dal facku. Jak může někdo uhodit ženu? No to je trapný. A pro mě je to dvojnásob trapný, protože jsem to vlastně zavinil já. Ne, nezavinil. Za to můžu já. Tu facku mi dal právem, vyprovokovala jsem ho. Ale já jsem s tím začal. Choval jsem se jako idiot. Já se prostě neudržím v přítomnosti tak nádherný ženy, jako jste vy. Nic, půjdu za ním, omluvím se mu a požádám ho, aby zkusil facku dát mě hajzl. Vy jste rozkošný. No, od vás to sedí, slečno rozkošná. Chcete si odpočinout? No, jdu. Díky, už je to lepší. Já jsem to přehnal, ještě jednou se omlouvám. Ne, to je dobrý, zapomeňte na to. Víte, něco vám řeknu. Já tuhle tu práci vlastně dělám z nouze. Během několika dní se mi změnil život. Rozvod, potom jsem přišel o zaměstnání a zůstal jsem úplně sám. Lidi se mě normálně štítili. To je zvláštní, že prostě člověk, když zůstane bez opory, tak najednou jako by to všichni vycítili a odtáhnou se. Hlavně, aby vás už přišla ta protivná nálada. No. Nepřejde, Kamilko, nepřejde. Já to mám v sobě, já už prostě nesnáším lidi, víte. Musíte se uvolnit a vnímat tu krásu kolem sebe. No, dobře. Tak pojďte do moře. Do moře? Uvidíte. Uvidíte, že vám to pomůže. Běžte. Já to zkusím. Vy nepůjdete? Ne. Na mě je to moc studený. Běžte. Ale vám by to mohlo prospět. Studená mořská voda. Lípo vzbuzuje poprší. Opravdu? Slyšel jsem to. Uvidíme se večer? No to nevím. Zatím jste mě moc nepřesvědčil, že je s váma zábava. Jenom se perete, jste protivnej a zlobíte. Tak přátelé, doufám, že jste se dobře vyspali, protože dnes budete potřebovat spoustu energie. Program upřesním během cesty. Já co jsem říkal, show začíná, má to nacvičený. To je borec. Čau. Ahoj.
Ale já jsem říkal, že to má takhle připravený. Od první chvíle, od té první nasrenosti, až po tuhle fantastickou zábavu. Hele, to se mu fakt povedlo. Jo. To je borec. Já! Fakt paráda. Ale já jsem se takhle na posteli zaspal snad na základce. No, mně se teda nejvíc líbilo, jak jste s Honzou tančili. To jsem se ula potrací. No, to je pravda. Nikdo by ani neřekl, že tě včera nakopal do koulí. Co? Vole, počkej! Kluci, neblbněte! Neblbněte! Tak co? Kamilko, spokojená? Jo, Honzo, moc se ti to povedlo. Kde je to? Nada, ty pekulem! Nada! Máš radost? No to teda mám. Prosím tě, ty jsi zblázila nebo co? Kdyby jsi slítla, tak je po tobě a já bych za to nesl za tvoje. No. Hala, bože, kde máš skleničku? Máš skleničku? Když koukáš. Já to tady nechám, zítra si to vypijeme a teď běž spát. Běž. Jo. Běž? Ne, šup. Pušky. Co? Ne, hala, babo, já vím. Jsi unavený. Jsem unavený, no. Já vím. Ale víš co, já jsem si chtěla jenom poděkovat. No tak dobře, no tak. Za ten dnešní den. Já ti taky děkuju. A večer. Za tohle hezký den. No. Bylo to fantastický. Fantastický to bylo. Fantastický. No, a fakt. Všichni říkají, že jsi úžasný. No vidíš to, já si to vážím. Ano, to je. Tak dobré. Tak jo, tak já mrzím. No. Tak čau, čau. Ježišmarja, tam nedyť spadneš, prosím. A já tak ráda padám na dáníčka, no. Padej, klidně, ale... ráda padej, ale tudy, jo? Ne, počkej, pojď, ne, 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 hele, Honzo, pojď, hele, pojď, hele, hele, poslouchej mě. Počkej, já ti ne, ne, Honzo, hele, moment, kolik bys řekl? Že ti jak? Já nevím, no, ale rozhodně míň, než na kolik padáš, no. Vtipnej chlapec, vtipnej chlapec, tak, Honzo, já jsem chtěla vědět, jestli bys poznal třeba kolik roků jsem vdaná. Můžeš mě říct, podle čeho bych to tak asi měl poznat? 20. No, to je pěkný, 20 roků. Honzo, pane, jo. Honzo, no. 20 roků. 20 roků, no. To je strašný, co? To je strašný. Já vím. Neusíš. Já ne, no. Já ne. Chci spát. Oj, Jožičku. Ale co já, Honzo? Co pak, já? Ty půjdeš taky spát, no, co? Ne. Co? No, schválně, Honzičku. No. Kdy myslíš teda, jako, že jsem naposledy s manželem? Honzo. Pak já vím, já to netuším, no, před měsícem, ne, tak před dvěma, před třema. Roky. Roky? Roky, Honzo, roky, no, roky. To je strašný. Honzo, pojďte, Honzičku, mám něco byla, ne. Na jenom na chvíli. Prosím, kdyby se to všichni dozvěděli, to je slyšet. Ne, na jenom na chvíli. Nech to, neblásni. Ne, to. Pomoci. Tak chviličku jenom, tak jako. Dobře. Jo, tak. Ano, prosím. Pojďme si třeba povídat. No, tak. Třeba. No, o čem? Co bysme si přáli? Jo, abych ti řekl, co bych si přál. A o jaký máme sny? Máš sny, Honzičku? A nemám. Ty nemáš sny. Nebo mám, já... Řekni. Já nevím. Řekni mi. Mám, no. Řekni. Afrika, víš? Mm. Bych chtěl koukat na antilopy. Jo. Na žirafy. Jo. Na lvy. Pozdím tě. Neslyšet češtinu. Mm. Bych se teda... Jako opravdu psal. Ty bys se psal. Počkej. Co děláš? Co děláš? Moment, pojď. Neblázni. Jo, můžeme, počkej, ne, pojď. To. Kam je to šáš? Kam je to šáš? Ne.
Čau. Čau. No kde seš, že Honzo? Čau. Je Honzo? Nevypadáš úplně dobře. Asi umírám, ale toho vy si nevšímejte. Tak hopni do moře, to tě vzkříší. Jasně. Trní si nohou. Děcka, ahoj! Ahoj. Nazdar! Ahoj! Hele, Honzo, byl už na snídani. Představ si, dneska byly míchaný vajíčka na cibulce a párky. A dokonce mi udělali i českýho turečka. No Čeče, jak jsi to dokázal? No tak podařilo, no. Musíš jim domluvit, no. Oni jsou v podstatě fajn, akorát čas od času jim musíš připomenout, co mají dělat. Nechci brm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 br
Tak do cestovky tvýmu šéfovi. Sleduj. Dobrý den, pane řediteli, tady Vávra, Magic Computer. Ne, nic se neděje. Ne, žádná poroma. Naopak, my vám chceme poděkovat za vašeho průvodce, který nám byl přidělen. No, ano, samozřejmě, Honza Procházka. Ten je vynikající. My jsme s ním včera zažili něco neuvěřitelného, my jsme z toho úplně nadšení. Jak kluci, tak... Ano, to je prostě borec. Tak díky moc, díky. Naschle. Hele, Honzo, co jsi naplánoval na dnešní večer? No? Prosím vás, děcka, nechte ho bé. Vidíte, on je úplně vyříznaný. Lido, spíš? Jas Honza, chceš je super. Ahoj, nazdar. Zec je super. No co pak je, co pak potřebuješ něco, bravčku? No a vůbec nic, ne vůbec nic nepotřebuješ, ale posledně potřebuješ něco? Chceš tam k nám? Tak co, či umíš, tak je ti jde dovolená. Papa. Taky nemůžeš v tom horku usnout. Hele, pojď na panáka. Jo, hele, a zaspíme mi tu řeckou písničku. No víš, kterou, jak jsi zpíval v té taverně? To byla pěkná. Zbyla se ti? No moc. Cavallasto delfini, to kosmo jirisa, i pana sech se chasva, ma sapoti misa. Sapotimisa. Dobro. No zmizel. Zmizel a není po něm ani vidu, ani slech. Jo. Ale víš, co mě nejvíc mrzí? Že se ani nerozloučil s tou svojí skupinou. A přitom ty lidi ho začali mít rádi. Ne, doopravdy. Oni si ho oblíbili. Jo, dobře, ano. Ano, podívám se tam a zavolám tě, jo? Honzo? Honzo?
Ahoj, Ani. Co je to tentokrát? No, nechal vzkaz, ale vůbec tomu nerozumím. Je to něco o Africe. Mwisho, Katika Afrika. Mimiku Angalia, Hakuna Zaidi. Honza. No, tak se mu to asi povedlo. Ale už mě ty jeho moresy nebaví. Zavolej Kudláčkovi, ať to vezme za něj. V Chanej nám stačí jeden delegát. No, Eva to zvládne sama. Jo, takže všechno vyřízeno. Jo? Každý je nahraditelný.